tomu už startoval na tady to. A závod proti nejlepšímu. Natočíme si jeho noc. Že jo? Jasné. Sice nemáme moc velkou šanci, taky komentam. Ano, na start. Ještě kusek. To je masakr, vole. Ale Tak na nám to starci byl trošku- dobrý, vole, náhodou. Na ten, on asi později o něco si myslím, akorát Jak se jede? Ještě Není. kus. jedeš bez plynu, že? Jo. Jsme Jsme první? Jo, my jsme první. Nejsme první, víte Franky, kaj jsou? Nakonec až, on říkal, že až nakonec, že to je dlouhá štrika. Hej, to je dobré, ale hodně všiml místa. jsem si, jeli jsme 100 mil. To je 160. Tož nakonec, tu jsou, vole, No. tam vylezli za auta. Hej, ale na starci ho dál, vole, si myslím. Ale, On my potom jsme, ale tepnul. on trošku přetež, on zaváhal, vole. No, však on zaváhal. Já On to to, ale... ale Voda, že mi dával šanci. jak on tomu dépnul, Já už to vypínám. tak už nebyla